Jindřišek, druhý aut až na Nešpora, Moravec. Jindřišek, tak tohle Jiří Steiner přehnal, tak co uvidí, červenou nebo žlutou? Tak Jiří Steiner, který by měl jít svým spoluhráčům příkladem, no, teď podle mého soudu neúplně ideálně zvládá situaci. On se snaží jít spoluhráčům příkladem ve smyslu, jo, tak pojďme, přitvrdíme. Jenomže tohle je prostě moc. Jdu Renato Kelič. Vysoký míč na Steinera. Dal takový bodyček. Právě obránci Žižkovi. V tuto chvíli tohle samozřejmě do fotbalu nepatří. Steiner moc dobře věděl, co dělá. Na jednu stranu je pravda i to, co zaznělo v poločasovém rozhovoru, pakliže se neskrotí hráči Bohemians, mohou být vyloučeni. Já si myslím, že skrotit se budou muset i hosté, protože Steiner teď také zbytečně dohrával. Vypadl z rovnováhy Bartka, který neměl šanci na zakončení. Znovu Rilke. A vyzví se mu Steiner, také Nezmar. Pěkná spolupráce. Steiner znovu šel hodně ostře do skluzu. No, Žižka už také v tomto utkání dostal hodněkrát co proto. Většině případů právě od Jiřího Steinera, se kterým často se dostává do křížku ve vzájemných soubojích. Běží už 90. minuta. Dá se očekávat, že rozhodčí Drábek nastaví více minut, než bývá zvykem, protože se hodně pauzírovalo, řešily se problémy s diváky. Minimálně takové 4 minuty by slušely ještě nad rámec tohoto duelu. Realita je úplně jiná, nastavovat se bude pouze jedna minutka.